Když jsem se poprvé seznámila a přišla mi do cesty filmová a audiovizuální výchova, tak to bylo právě Asociaci pro filmovou a audiovizuální výchovu. A vůbec jsem netušila, jak mě to pohltí. A učila jsem se podle jejich metodik, podle jejich praxe. Učila jsem se být učitelem, jak tyto vědomosti předávat dál. Toto bylo pro mě nové, ale co pro mě nebylo nové, bylo to, že jsem vlastně už měla zkušenosti s televizema, napříč různýma televizema, pořadama a na různých pozicích. Například na pozici, když jsem za začátku začínala, tak to bylo, že jsem byla přispěvatel do pořadu. Mnoho let, 14 let jsem přispívala do jednoho pořadu, pak to bylo tak nějak různý v různých pořadech. A mně to nestačilo, chtěla jsem se posunout trošku dál a tak jsem se posouvala a stala jsem se tím, kdo doporučuje lidi do toho pořadu, protože jsem měla mnoho zajímavých kolegů, kamarádek, vlastně to stali se z těch kolegů kamarádi, šikovných lidí, byli experti na ten svůj produkt, zájem, zkušenost a ruční práce a podobně. A to mi zase nestačilo a tak jsem se posunula ještě dál a stala jsem se dramaturgem příspěvku. A to znamená, že vlastně jsem oslovovala lidi, říkala jsem jim, co mají dělat, když jdou před kameru, co si mají na sebe oblíknout, z toho jsem napsala scénář a potom po dohodě s týmem se podle toho natáčelo a schvalovalo a podobně, tak je hodně zjednodušení. No a pak až mi přišla po nějaký době nabídka, abych se stala výtvarníkem pořadu. A to bylo nesmírně kreativní a krásné a byla tam úžasná zkušenost. No a tyto všechny zkušenosti vlastně bych teďkon chtěla přetvořit a tímhle videama bych chtěla předávat dál. Udělala jsem si za ty roky, jsem nastřádala mnoho materiálu, takže jsem si udělala vlastní metodiky, vlastní postupy. Vlastně to dělám celý život, dalo by se říct, takže v tom mám praxi. A chtěla bych je postupně předávat vám kolegům, učitelům, školitelům, lidem, kteří nějakým způsobem učí třeba i výtvarku, technologie a podobně. Sami uvidíte, jestli se v tom najdete, jestli vám to je k něčemu užitečné a budu ráda, když mi dáte vědět, co třeba vám chybí, když budu vědět, když budu znát a ráda zařadím, protože tohle je takový pilotní program, který jsem si vymyslela a říkala jsem, že to zkusím, protože když to neskusím, tak to nezjistím, tak to je takový celoživotní moje motto a tak to prostě zkouším. Budu ráda, když to nebude jenom moje zkoušení, ale když to bude pro vás přínosem. Tyto materiály budou zaměřený hodně prakticky. Hodně prakticky si budeme ukazovat, říkat, já vám do toho budu dávat prostřihy prací, které jsem dělala s dětmi, jaký mám zkušenosti, nebo i s dospělými, abyste viděli, co všechno filmová výchova vlastně zahrnuje. Je to neskutečně velikánský obor, který zahrnuje jak hudbu, pohyb, obraz, prostě všechno možné. To se všechno dozvíte v těch následujících videích a vstupech. A mým cílem je vlastně, aby se ta filmová výchova, která bude povinná, směřuje to k tomu, aby se stala přirozenou součástí našeho života. Nejenom, že nám to někdo nařídí a nakáže a jsou takový ty týmy, který jsou pro a který jsou proti, ale abyste vy sami si udělali na to názor a abyste se rozhodli, jestli je to pro vás nebo to není pro vás. Pojďme takovou tou cestou objevování a jinýho pohledu na to, co kde slyšíme, vidíme, potom sdílíme, protože si říkáme, to je hrozný, děti se budou koukat na filmy v televizi, nebo ne v televizi, ve škole a to nechceme, samozřejmě to nechceme, aby se děti koukaly na televizi, na nějaký braky. A právě proto je tady ta filmová výchova, aby jim ukázala, na jaký hodnotný věci se mají třeba koukat, aby dokázali prožívat, aby prostě měli úplně jiný pohled na svět, než třeba teďkon mají. A nebo ho třeba už mají správnej, protože vyrůstají v nějakém okolí, nějaký rodině, kde ten pohled už znají. Ale mnoho dětí třeba neví a jen tak blouzá na telefonu a koukají bezhlavě do něj a hrajou hry, ale i když zase hrát hry není nic špatného, když to má plnohodnotnou, jak bych to řekla, plnohodnotný výstup. Jo, ono se řekne hrajou hry, ano,
jako hraju hry. Hned si tam dáme rovnítko, je to špatně. Ale tyhle ty všechny otázky bych chtěla, aby padly, aby jsme si je vysvětlili, abyste vy na to řekli třeba i váš názor, nejenom můj názor, není to jenom o mém názoru, je to o jiném pohledu na různé věci. Každá zkušenost mě posunula o krok dál a proto se mi i příštím díle posuneme o krok dál a vy se nechte překvapit, jaký to bude téma a pusťte si mě. Takovej malej plán je, že se uvidíme za týden.